Jdeš se mnou? Jo, jdu s tebou. Tak chceš být na YouTube, že? Jasné, a chci to, kamo. Jo, takže teďka buď ticho, teďka natáč moc znova, jo? Takže dobrý den, dámy a pánové. Dneska si tam dalšího videa. Dneska je tady se mnou Petr. Nazdar. No a dneska, jak vidíte, tak si jdeme zahrát brávko. Tak. Chceš duo, jo? Tak dobré. Jo. A třeba kdybyste i mě chtěli sledovat, tak mi taky můžete dát odběr na 2 felďáci. Děkuji. Jako, no jo. My to hrajeme jako už po několikáté tu hru. No prostě víš. Ne, vole, by takhle, vole. Komu jsou všude? Edgar, no tak ty jsi No, tak to je GG, no. GG. Byron. Se nám ani trefit, kámo, super noob. No jo, no. Ty kámo, Dobře ty. Já jsem mysnul. Ty alko. Jde po mně God. Trefa? Ty kámo, po nás Kam? jdou 2 týmy. Co to je? Kamo tak to se neměl šanci. Co to je za hráče, bro? Já si vezmu kámo Edgara. Jo. Já chci dát na moje Bibi do 650 párků. Nice. Takže ty chceš poučovat Bibi a já Edgar. Jo. Jinak dneska, jestli jste si všimli, tak už mám 28 000 párků. Jo a Peťa má 8500. On to hraje tak zvaně poprvé. No to. Na jednom účtu mám 15 000. Ten účet už nemám, bohužel, mě ho zabanovali. Na třetím jsem měl 10 000. Ten už teď nemám. Ten mám na rozbitém telefonu. A pak mám tady ten účet, na který mám 8600 asi. Nebo 1700. Potřebuji pomoc? Kamo, co děláš? Děláš si ze mě srandu? To jsem to udělal, kamo. Jsem debil. Degeš. Pojďem. Kamo, tak já si vezmu někoho jiného. Ne, dělám si prdel. A mě bolí krk. Krk. Jo, krk. Ale víš co? Nebo víš co, já chci kamo na streamování a natáčení YouTube. No? Když si koupím kamo držáky na telefon, že já bych měl 2 telefony, třeba ještě jeden iPhone. Jeden stojan bych měl na televizi a druhý stojan bych měl za sebou. Jo. A mě musou natáčet jako ze všech stran. Jakoby. Jo. Pokud to nemusí, ale může to být i jako ze zhora, prostě z té televize. Ať mě to aspoň může natáčet a nemusí mi to kam dostat babička. Hej, ty máš úplně stejné myšlenky, to chci ty taky. Kam já tě budu chránit. Jako já mám gadgetu, co má healy. A prostě jakoby tebe nemůžu healovat. Kamu, What's up? Ne. Tak to počkej, tak já si vezmu někoho jiného radši. kámo, co to je s náma? Kam já si vezmu někoho, koho ještě neumím. Koho neumím taky. Ale já umím kamo se všema brolerama. Vezmu tady to. Se všema, takže ty máš úplně všechny bravlery. No. Jo, takže ty měl 89 a přitom jich máš 40. Na starém jak bylo ještě 50, myslím, těch brolerů nebo kolik. Já mám zase 71 a co? Na starém účtu jsem měl 60 nebo kolik. No jo, to jsem měl ještě ten rozbitý telefon.
Ne, to jsem měl ještě ten, Jo. to No, jsem měl tu starou motoru. Jo. A já jsem tam měl já jsem tam měl Leona. Na starém telefonu jsem měl ještě kámo profilovku. Tam kámo, jak nemám ještě 2 přední zuby. A dám tam kámo parohy, ne? Ne. On to po mně. Dobré. Tak to je GG. Tak ty to kurva nematí. Teď to, no vlastně druhý matí. Kámo, škoda, že na tom YouTube nemůžu editovat, tam by byla větší sranda. Easy bro, Nice. then play again. Chci mít aspoň další star drop. Bo kámo, bo jak máš už 50, tak tam máš už potom star dropy, ale musíš za jeden star drop, tam na jeden star drop musíš udělat 1600, kámo, to je... Nejhorší to, kdy může být. Jo no, ty to máš kámo největší. Kámo, musíme jít někam prostě kempit. Kámo, Frankenstein, nějaký. To není Velký. Frankenstein, to je Debilnstein. A jo? A bez toho je, vole, nebudu komentovat. Vedle toho je... Velká... Vedle toho je kokotka. Ty, No? Asi jo, ale teďka bych si nedával. Teďka bych si asi nedával. protože natáčím. No tak to ne, tak ne. Ne. Víš co, a jak jsem šel kámo z té práce, kámo, tak já jsem volal babičce, kde je, a ona, no, proti v Mekači, a já, no, posledně, kámo, my jsme to byli. Pomoc? Co to je? Ne. Jak ukázal to Elko? Jo. No, mám 8600, mám. Tak to je tak to je nice. Málo, ale mám aspoň draka, kámo. A ty ho nemáš, že, myslím, nebo co? Tak to je GG. Jo. Ale ty máš zase kámo víc hyperchargek. Jakoby brawleru. No jo, mám, Já mám já ti řeknu já mám na to, na Bula, na Fenga a na Shelly, myslím. Jo, Shelly. Teďka ti řeknu, na kolik mám já, ale nemám ještě jeden čenek. Frank, Shelly, Nita, Dynamite, Song tutorial. Dynamite, potom mám ještě Stu a Bass. A ještě u někoho. Jo, já ti řeknu ještě, já mám ještě na někoho ještě toho hypercharge, počkej. Tady mám ještě druhý účet, Jakub Destro. No, jmenuji se tak, prostě. Mám tady na Spikea a Sandyo. Ještě mám na Elbita, pak mám ještě na Puka, pak mám ještě na Franka, na Colta, na Barleyho. Kamo, Bas? Na baze nemám. Mortise? Taky ne. A mám 42 Serge? brawlerů Ne. a asi 11 star powerů. Stuarda ne. Kámo, hypercharge. Squeak? Ne. Co? Dynamite, Song tutorial. Bell, nic. No dobrý. A co děláš? To
Fredě na masáži. Že jsem na masáži? Jo, jsem na masáži, kámo, v Bredě. Tečka. A nebo si dělám dlouhý perfektně. A Ok. víc, nebo hraju právko na masivních křeslech. Ale víš, co je ještě víc masivnější? Jo, no. Ty si kamo, hubu kámo, tak krmím. Draku, Co ty děláš? Ne, slyšeli, ne? jde po mně Jackina, jde po mně vrtačka. Aha. Kamu? Kamu? Ještě chvilku můžu hrát fana? Počkej, jsem jako jiného. Mipla. Mipla, pip. Mipla, pipa. My A ty si vezme... hele, No, počkej, já ti něco řekl. Mípla, pípla. A ty si vezmeš lulululina. Co? Co? Aha, studio. Co? Já to natáčím. Lulululina. To nemůžu dát na YouTube. Teď to úplně po... Kámo, však to je No a teď tam... A to není lululu, ale lu, jako ten zmrzlináč. Zmrzlináč. No, takže já jsem to zachoval. Kámo, Co si myslíš? já chtěl dát tu gadgetu, a mi to nešlo. Tuba gadgety. To mají taky 7. Nice kill. Tak a tak. Ty měl vyžrat. Stříleme. Kamo, co to je? To tam komu přepal. Nice. Rare. Nice. Nejlepší. A já mám nic. Nejlepší. Nejhorší. Let's push trophy. Co? Jdeme rankedy. No dobrý. Budu kodet dvojku M. Cože? Tak hady. Kámo, víš, co je dobré, že máš Silver 1 a já Gold 2. Ne, teda, nemáš Silver 2, já mám Gold 2, mám míň brawlerů, ty máš víc brawlerů. Jo no. Já mám víc hyperchargek, ty máš míň hyperchargek. Ne. Nemá. Ne. Kámo, však já mám na Pokovi Elpitu, protože já si podívám schválně. Takže Frank, Mortis, Shelly, Dynamite, Nita, Stu, Bass, No jo, máš, ale ne, no, až to vymaxované, takže já mám víc. ale já mám víc neodemčený. Pak mám ještě na Elbitovi, Pokovi, na Frankensteinovi, na Coltovi, na Barlim. A to už je tak, to je všechno. Pojď ready. Ještě 3%. Ty máš 3%? Ještě 3%. No už 2 a můžu hrát. Ok. Leona. A máme všichni hypeky, kamo. Kurňa. Kurník. Ahoj.
Mám se hnusně. Oh no. Já mám si srandu. Proč? Protože jsi holub. Tady máš napsané holub. Jak se máš hlubat? jako, já si tak nejmenuji. Ty kosko, jo, ty jako, kostko. to mi tam napsal Matěj, pozor. Bra. Dobře ty. Nechci, prosím tě. You're stupid. You're stupid, Nick. Kámo, a ty to nemůžeme. No, dobr. Jsem... No tak ty jsi nejlepší. Au. Kamo, vždy dělat duálno, nic? Tak je, vyruál. Tak ty si dobré. Pomoc. To je nejlepší, no. To je nejlepší. A jak to mám udělat, když se mi to seká? Minus kolik? Minus 0. Já se máš nejlíp, já mám minus 77. Minus 77. To je macek. To je spíš kilo na rybu. Že jsi mi vůbec vybíral... Leon. To třeba svým mandát, co? Halub, velký halub. Ne, more, hol. Moň. No, dobrý. Jsi mimoň, ty máš v hlavě mimoně. Hej, Panos, hej, slyšeli si to? Já jsem řekl moň a on mimoň. Jo, protože to se k tomu hodí, ne? Moň, mimoň. No, dobrý. Moň, mimoň. Co? Ne, ty, Já mám míč. Mně se to laguje. Tak ty se máš dobře. Co to kurník je? Takže se máš prdeli. Máš pravdu. Kamu, jak to, že jsem to sejka? Kámo, tak ty jsi úplně nejlepší. A ty jsi nejhorší. Cože? Pojď sem, ty smraďochu. Dělej! Matí, se spiju. Ještě potkám. Spíš já tebe. To máš. Máš. Co? Tam je... Ne, ona byla v Kamu, mi se to seká. To si myslí ten Riko. Ne, mě se to seká, laguje. Hej, ty si dal hyperchat na hovno. Proč se mi to tak blbě seká? Když mám godita, vole, na to strůj, nejdu na kdy. Už to vypadá moc čau. Tak čau, mě se... Co? Tak ty se nemáš. Ty hovni vale. Nejhorší mapa, co může být. Ty hovni vale. Cože? Ty jsi řekl mikrofon, já jsem tě slyšel v-o. Vní vale. Já jsem tě řekl hoď. Já jsem řekl mý vale a ne hovní vale. To jsem neřekl, že jsem slyšel. Kámo, kde jsi byl? Ty parchante. Na bečku. Na bečku. Na Bčku, Na bečku. Ty jsi na záchodě? Abys jim slyšel. Vypadni. Já jsem taky už skoro den. Dobře ty.
Ne! Míček ti utíká. Až tu. Use is you. Koho 20 minut natáčíme už. Je to haj. Kámo, tak proto musí. Plus. Yes. Ne. Jo. Nice, kámo. Dva kamoši dali gol. A teď už je tam den. Co to? A to na bordu. Dobre ty. Are you gay? Komu blba. Nervy. Já umřu. Tak chcipni. Tam je pes. Červený pes. Červený pes. Ty jsi nažavený pes, Roman. No a ty jsi černý pes. Ty musíš říkat ty černý pes. Ty máš co říkat ty Počkej, co jsem to chtěl říct? Ty černožirafu. A ty, co jsi to vůbec? Zabij ho. Ale tak si vyřajeme. Kámo, musíme to ale zdržovat. Co dělá ta kráva? Kámo, musíme to chránit, jinak oni dají gol. Nice. Plus, ne. Utíkej, Míčku. Elko. Kámo, nice. Kámo, já mám silver 3. Mám silver 3. Ok. Kámo, to je tak dlouhé. Tak, co jsem tam získal? Ranked. Jdeme Fortnite. Kámo, cože? Jdeme Fortnite online. Ok. Jo. Dobře. Teďka bude konec pravka, ale zapínáme Fortnite, zapínáme pasy. Dobře, tak to je tak konec, tak co?